Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vám v dnešní přednášce představil náš nový vysokorozlišující hmotnostní spektrometr s názvem Select Series MRT. Tak jako volně přeloženo multireflekční analyzátor doby letu a jedná se o novou generaci QTOFu. V první části přednášky bych se rád zaměřil trošku na princip analyzátoru doby letu. Dále se pak podíváme na historický vývoj QTOFu ve firmě Waters a poté se zaměříme na multireflekční TOF, jaké měly problémy kolegové ve vývoji, když vlastně tento stroj vyvíjeli. A jako poslední se podíváme na možnosti ionizace a použití a aplikace. Takže princip analyzátoru doby letu je založen na tom, že ionty s různými hodnotami m lomeno z jsou rozděleny v čase v důsledku různé rychlosti, kterou vykazují během pohybu letovou trubicí určité dráhy, kdy ionty jsou urychleny napěťovým pulzem do letové trubice a letí různou rychlostí v závislosti na jejich m lomeno z. Ionty s větší hodnotou m lomeno z se pohybují pomaleji a doputují na detektor tedy pomaleji než ionty s menší hodnotou m lomeno z. Já bych zde uvedl vlastně dvě provedení hmotnostního analyzátoru doby letu, s tím, že první provedení je lineární, kdy vlastně iont je napěťovým pulzem injektován do letové trubice a letí přímo vlastně na detektor. Jako druhé provedení je analyzátor doby letu s reflektronem neboli iontovým zrcadlem. Protože čím delší letovou dráhu uletí ten ion, tak my získáme vyšší rozlišení. Ten reflektron nám umožňuje tedy delší letovou dráhu, což vidíme na tomto obrázku, kdy vlastně ionty jsou napěťovým pulzem urychleny do letové trubice, rozdělují se na základě jejich m lomeno z a v reflektronu jsou odraženy zpět vlastně na detektor. Kdy v tomto případě si můžeme všimnout, že iont modrý je nejrychlejší a tím pádem dorazí na detektor jako první a má z těchto tří iontů nejmenší hodnotu m lomeno z. Iont červený je středně rychlý, má střední hodnotu m lomeno z a nejpomalejší iont má z těchto tří iontů největší hodnotu m lomeno z. Pro lepší představu bych vám rád ukázal animaci, kdy vlastně ionty jsou pusherem injektovány do TOFu, zde letí do reflektronu, odrazí se a vlastně letí na detektor. Ten reflektron vlastně musí být trošku jinak geometricky uspořádán, aby ty ionty se nevrátily zpět vlastně na ten pusher, ale aby letěly vlastně do toho detektoru. Nyní se podíváme na vývoj QTOFu ve firmě Waters. Takže Waters představil poprvé QTOF v roce 1996 a v následujících více jak 20 letech pokračoval vývoj technologie. V průběhu této doby se začalo zlepšovat rozlišení, citlivost, správná hodnota m lomeno z a samozřejmě se také zvyšovala rychlost akvizice. A nyní představujeme novou generaci TOFu, která se pro nás zdá být jako průlomová a ukážou až roky, jestli je tomu tak nebo není. Select Series MRT je tedy nová generace QTOFu založena na multireflekční technologii analyzátoru doby letu a hlavní přednosti tohoto vysokorozlišujícího hmotnostního spektrometru je rutinní měření správné hodnoty m lomeno z v jednotkách ppb, dále pak vysoká rozlišovací schopnost bez ohledu na rychlost akvizice,
a samozřejmě kvalitní data v MS a MS-MS módu a kompaktní velikost datových souborů. Proč zrovna multireflekční analyzátor doby letu? To se dozvíme na tomto slajdu. Takže jak jsem zmínil na začátku, tak vlastně do TOFu jsou jonty pulzovány do oblasti bez pole a jejich doba letu je zaznamenávána na detektoru. Když budeme mít delší letovou dráhu, dostaneme vyšší rozlišení a tím pádem lepší výsledek. Pomocí reflektronu můžeme tedy prodloužit letovou dráhu. My používáme reflektrony s mřížkami, což je vidět zde. A ty reflektrony s mřížkami jsou proto, protože jonty na počátku mají různé kinetické energie a je potřeba, protože ten svazek jontů nám letí a trošku se jakoby rozprchává. Takže vy potřebujete je usměrnit ten paprsek, potřebujete usměrnit. Takže čím víc, čím delší letovou dráhu poletí, tak tím víc se mě budou vlastně ten paprsek rozšiřovat a mohlo by to vlastně způsobovat problémy jak s citlivostí, tak s rozlišením a tak dále. Takže vlastně v tomto případě vlastně reflektron s mřížkami byl použit u stroje XEVO G2 XS QTOF, dále pak u RDA. Jako další vlastně mod máme mod použití dvojitého V, kdy jonty jsou injektovány do letové trubice, letí do reflektronu, následně letí zpátky na malé jontové zrcadlo a dále pak znova do reflektronu a na detektor. Toto má samozřejmě ale svou nevýhodu. Ta nevýhoda je v tom, že vlastně každý průlet tím reflektronem má transmisi, tedy propustnost 92% jontů. Takže čím víc průletů do toho reflektronu, tím ztrácíte citlivost. Ale samozřejmě vy potřebujete nějakým způsobem vlastně korigovat jejich kinetické energie těch jontů. V tomto případě tedy MRT nebo multireflekční TOF vlastně by měl transmisi pouze pod 3%, pokud bychom použili tu technologii, kterou jsme doposavať používali. Naši kolegové vlastně s tímto měli poměrně velký problém a vlastně vyřešilo se to tím, že vlastně, aby se zabraňovalo tomu rozšíření jontových paprsků, byly použity vlastně periodické čočky, což si můžete všimnout uprostřed, odstranily se ty mřížky a použily se pouze vlastně čočky pro fokusaci těch jontů. Tím pádem celková ta transmise, včetně zaostření toho paprsku, je více jak 90%. V tomto případě si ukážeme schéma, z čeho se vlastně toto schéma skládá. Takže zde vidíme DESI, jontový zdroj, dále pak StepWave XS pro odstranění balastu a vlastně přenesení jontů do kvadrupólového analyzátoru, následuje pak transferová optika a dále pak kolizní cela XS, která je složena ze segmentovaných kvadrupólů, a to z důvodu toho, abychom dosáhli lepší transmise vlastně z té kolizní cely do další části jontové optiky a následně pak vlastně fokusační část a ten daný TOF. Přičemž vlastně zde si můžeme opět všimnout v té animaci, že jonty jsou pulzovány a vlastně do té letové trubice a běží vlastně na pravou stranu, následně pak na levou stranu na detektor a opět si můžeme všimnout, že nejpomalejší jonty a vlastně mají největší hodnotu M lomeno Z. Pro lepší představu opět pustím animaci, kdy jonty jsou injektovány do
toho tofu do té letrové trubice, běží na jednu stranu a na druhou stranu k detektoru. A s tím, že opět uprostřed si můžeme všimnout ty čočky, které nám vlastně fokusují ty jonty, aby nám docházelo vlastně k rozptylu. A nyní se podíváme vlastně na jeden z příkladů naměřených dat lipidů, kdy vlastně v tomto případě byl měřen vlastně měřena ledvina myši a vidíme čtyři jonty rozlišené za rozlišení necelých 250 tisíc. Pokud bychom měřili při rozlišení 20 tisíc, tak si můžeme všimnout, že bychom vlastně tento celý vlastně segment, tento celý svazek identifikovali jako fosfatidylcholín, dracelný adukt fosfatidylcholínu 34.1 a neidentifikovali bychom další jonty. Na pravé straně si můžeme všimnout, že vlastně byly identifikovány další fosfatidylcholíny a s jakou správnou hodnotou M lomeno Z, že si můžeme všimnout, že většina vlastně jontů byla identifikována do 500 ppb, tedy do půl ppm, až na tento jeden fosfatidylcholín. Abychom využili na maximum vlastně to rozlišení, a jelikož vlastně tento stroj je teprve v první fázi vývoje, tak momentálně je možné použít tento stroj pouze pro zobrazování. Tedy pro s dezi nebo s maldionizací. S tím, že vlastně dezi XS, jontový zdroj, byl uveden na trh zhruba před půl rokem. Jaké rozdíly jsou oproti předchozí verzi, ukážu na dalším slajdu. A dále pak byl vyvinut úplně nový maldy zdroj ve spolupráci s jednou vědeckou skupinou a pár detailů a informací vám předám také na dalších slajdech. Takže všechny vlastně aplikace se budou momentálně zaměřovat pouze na zobrazování. Takže DESI XS jontový zdroj, takže pomocí tohoto nového DESI zdroje jsme schopni dostat daleko lepšího rozlišení než při předchozí generace, kdy vlastně jsme schopni dosáhnout až 20 mikrometrů. A dále pak vlastně tento DESI jontový zdroj a sprayer je mnohem robustnější a dále pak reprodukovatelnější. Jako nové technologie byl vyvinut úplně nový sprayer ve spolupráci s Imperial College se Zoltánem Takáčem, kdy vlastně ten emiter, který nám sprayuje, tak je zafixovaný, tím pádem vlastně máme robustnější a reprodukovatelnější výsledky a dále pak jsme schopni dosáhnout pomocí tohoto sprayeru lepší citlivosti a lepšího rozlišení. Jako druhou novou technologií byla vlastně vyvinuta vyhřívaná transferová optika, pomocí které my jsme schopni lépe doručit jonty vlastně vzniklé při DESI do jontového zdroje. Takže je tam mnohem lepší transmise a to hlavně v negativním módu. Vlastně obě tyto technologie vlastně dohromady nám mohou zvýšit citlivost až 100x. Zde si můžeme všimnout jeden z příkladů, kdy na pravé straně je histologické zobrazení a na levé straně je histologické zobrazení a na pravé straně je zobrazení vybraných lipidů. Opět v tomto příkladě histologické zobrazení uprostřed a lokalizace určitých typů lipidů vlastně v myším mozku, kdy toto bylo měřeno s rozlišením 50 mikrometrů a při dvou spektrech za vteřinu. Další příklad, v tomto případě byl identifikován
fosfatidylcholín 34,1 rozlišení, při kterém byl identifikován, bylo 202 tisíc a můžete si všimnout opět lokalizace toho fosfolipidu v myším mozku. Nyní si ukážeme, co nám přináší to vysoké rozlišení. A pomocí něho můžeme dosáhnout správnějších výsledků. Zde si můžeme všimnout, že máme vlevo nahoře full scan, dále pak zazoomování určitého rozpětí M lomeno Z a následně pak znova zoom a tento zoom je 150 milidaltonů. Vidíme 7 jontů, které vlastně se nachází v tom rozmezí 150 milidaltonů. Vlastně tyto jonty byly pak následně vlastně identifikovány na základě správné hodnoty M lomeno Z a vyhledány v databázi Metlin. A můžeme si všimnout, že vlastně tyto jonty byly přiřazeny k vlastně identifikace fosfatidyletanolamínů, fosfatidylcholínů a dále pak C13 izotopů. Opět jeden z příkladů, kdy vlastně v tomto případě je rozdíl těchto dvou jontů pouze 81 milidaltonů. Tím pádem vy, kdybyste neměli vysoké rozlišení, tak byste vlastně identifikovali ten lipid nesprávně, buď to byste ho identifikovali jako draselný adukt fosfatidylcholínu 38,4 anebo fosfatidylserín 40,0. A vidíte, že když máte vysoké rozlišení, tak jste schopni správně určit, kde se ten váš daný lipid v tomto případě nachází, v jaké části mozku. Takže ta správná identifikace a správné přiřazení toho lipidu je velice důležité na distribuci vlastně v tkáních. Opět tento příklad, kdy rozdíl těchto 4 jontů je 173 milidaltonů a byly identifikovány vlastně dva lipidy, dva fosfatidylcholíny, jeden sodný adukt a dále pak protonovaný fosfatidylcholín a dále pak toto nebylo identifikováno, tento jont a toto patří k C13 izotop, k neidentifikované látce. Zde bych ukázal, jak probíhal vývoj MALDI. Vlastně ve spolupráci s jednou aplikační skupinou začínali nějakým takovýmhle způsobem, kdy si můžete všimnout mnoho kabelů, všude různá napětí a jak probíhal vlastně až do komercionalizace, kdy vlastně takhle vypadal už finální produkt a toto je komerční vlastně MALDI ve spojení s multireflekčním TOFem. Závěrem vlastně bych řekl, že multireflekční TOF nám poskytuje velmi vysoké rozlišení, až 200 tisíc, a nezávisle na rychlost akvizice. My můžeme vlastně měřit vzorky při 10 hercích za vteřinu, a dále pak správnou hodnotu M lomeno Z kolem 500 ppb. Nový zdroj DESI XS nám poskytuje zvýšení citlivosti, nízké rozlišení a vyšší robustnost. A kombinace vlastně MALDI a DESI nám poskytuje maximální flexibilitu pro zobrazování a pro lokalizaci vlastně látek například v tkáních. A tímto vám děkuji za pozornost.